Volby do poslanecké sněmovny proběhly ve dnech 20. a 21. října. Celorepublikové vítězství patří hnutí ANO 2011. Volební místnosti se otevřely veřejnosti úderem páteční 14. hodiny. Volební okrsek číslo 1 na městském úřadě ve zrekonstruovaných zámeckých prostorách byl označen jako jedno ze dvou zajímavých volebních míst našeho regionu. Přímo v našem městě se vítěznou stranou stalo, stejně jako v celé České republice, hnutí ANO 2011 s 34%, což činilo 2580 hlasů. Druhé místo patřilo hnutí Svobody a přímé demokracie Tomia Okamury s 976 hlasy a třetí skončila Česká pirátská strana se 794 hlasy.